Krásný dobrý den, zdravím všechny posluchače Svobodného vysílače, od mikrofonu vás zdraví Jaroslav Greenwald s pravidelným pořadem se Šantym. Já tě zdravím, Šanty, ahoj. Hezký podvečer všem i tobě, Jaroslave. Dneska jsme načli nové téma, co jsem si všiml, že jo? Takže dneska pojedeme na novo trošku. No, máme dneska nové téma, ano. Výborně. Tak jo, já myslím, že se do toho můžeš vrhnout asi rovnou. Perfektní, perfektní, jdu do toho, jo? Takže já jsem, vzhledem k tomu, že mám poměrně dost odezvy na mailu a lidi se ptají a podobně, já jsem nazval tajemství lidské rasy. A jelikož je to velmi, velmi obsažné téma, tak ho budu číslovat a dneska začneme vlastně v té dávné, velmi dávné historii, aby jsme si s tím mohli udělat jakýsi ucelený obrázek těch dějů, které jsou teďka okolo nás. Ale aby jsme je vůbec mohli pochopit, tak je potřeba se nejdřív podívat hodně, hodně daleko do minulosti. Ta minulost se proklenuje až do téhleté přítomnosti a aby jsme opravdu měli to ucelené jádro, tak doporučuji posluchačům, které toto téma opravdu zajímá, aby si dělali buď nějaké lokální poznámky, aby o tom měli aspoň nějaké ucelené prostě představy, o co vlastně jde. Takže musíme si uvědomit, že vesmír je velmi, velmi starý. A to projevený jak ve hmotě, tak ve vědomí. Ten náš příběh začneme zhruba před 950 miliardami let. Až do současné doby, takže teďka se v dnešním pořadu chci dotknout té nejdelší historie vlastně. Musíme si uvědomit, že v té době, od které se snažím mluvit, tak nejdřív řeknu, z jakých zdrojů čerpám. Jsou to zdroje Alexe Colliera a Shani Day, Antona Parks. Čili bude to jakýsi ucelený celek těchto kontaktérů, chcete-li, osvícených bytostí, který nám tyto informace podávají. A udělám z nich jakousi kompilaci, aby jsme se v tom dokázali orientovat. To období 950 milionů let vlastně je už projevená hmota na úrovni 15. dimenze, kde se pohybují jakýsi brenauriši. Jsou to, dalo by se říct, ty nejvyšší evoluční řady hned pod Bohem. A to období trvalo zhruba 250 miliard let, kdy došlo k obrovskému kiksu. To období bylo v té době, dalo by se říct, téměř 700 miliard let v jakémsi mírovém stavu vývoje. A pak došlo k obrovskému vlastně propadu a rozdělení do dvou základních rovin, na tu temnou frakci a na tu světlou frakci. To období, který nás nejvíc zajímá, tak to je to období andělských válek. To je období, který je neskutečně dlouhý pro lidský vědomí, začíná obdobím 250 miliard let a končí někde v období 570-560 milionů let. Je to neskutečná vlastně časová linka, kterou lidský vědomí si neumí ani představit. Toto období jsem nazvalo, nebo bylo nazváno období andělských válek a vlastně ty jejich projevy se tady prolínají až do dnešní doby. V té době, těch 250 miliard let, aby jsme pochopili vlastně celou tu souvislost, kdy už byly vytvořeny hmotné světy až na úrovni galaxií, tak byly propojeny jakými si hvězdnýma bránama, dálnicema, kde určité vyšší z našeho úhlu pohledu civilizace měly schopnost se jimi pohybovat jak na jakési hmotné rovině, tak i na té mentální, ale hlavně na té hmotné. To období je neskutečně vzdálené. Pro nás je však důležité, že ty dálnice
A Collier říká, že jich je 12 a prostupují nejenom naší galaxii, ale jsou propojený i v rámci dalších galaxií. Tak tyto dálnice nás zajímá jedna jediná, která je přímo navázaná i na náš svět, a to je dálnice z Aramataneh, což je nejvyšší verze současné naší planety Země, prvené ve čtvrtém harmonickém univerzu, což je rovina 12., 11. a 10. vibrační roviny, chcete-li, dimenzí. Zvláštní na tom je, že jestliže by se přerušila možnost prostupu těchto hvězdnými branami směrem nahoru, to znamená od té 12 do 15, což je vlastně ucelený řád současného našeho známého vesmíru, ale není sám, tak se zarazí evoluční tah těch spodních dimenzí do těch vrchních. A o to tenkrát v těch andělských válkách opravdu šlo. Šlo o to, že už tenkrát byly polarity, dalo by se říct, světlých a temných stran, a ty války se vedly hlavně okolo této hvězdné brány Aramataneh. Ona byla ve své části velmi, velmi poničená a ty nejvyšší evoluční kultury, dalo by se říct, civilizace, které už dneska jsou na úrovni plazmatického vědomí, my jim říkáme Rishiové, ustanovili pod sebou jeden evoluční druh nižšího řádu jako strážce této evoluce, na ochranu této velmi důležité hvězdné brány. Ty strážci se jmenují Azurites. Pochází z 12. dimenze a chránili, bránili a hlídali a následně i opravovali tuto hvězdnou bránu na úrovni planety Aramatena ve 12. dimenze. Jak obrovský to byl krok z jejich strany, si neumíme ani představit. Když si to představte, bylo to 700 miliard let, kdy oni jako strážci, pověření strážci evoluce, chránili tuto hvězdnou bránu. Ty andělské války byly nesmírně, nesmírně drastické ve své podstatě, tak jako každá válka, která se promítla do nižších rovin až do té naší. Možná si neumíme představit, čím tehdejší takzvané kultury či civilizace musely projít. Co to stálo utrpení, bojů. A to i na jedné, i na druhé straně. A to proto, že stvořitel, projevený v polaritě mužské a ženské energie, nerozeznává, jestli je to dobro nebo zlo. On rozeznává zkušenost, rozeznává pravdivost. A proto dal možnost osobního vývoje obou stranám. Obou. Ty negativní strany vznikly, dalo by se říct, navázané na Cikars, což je v této galaxii nejstarší vývojový druh dračích kultur. Říká se jim bílí draci. Jsou mezi 4 až 8 metry vysocí a mají bílou kůži. Mají pronikavý intelekt a jsou evidentně nejstarší vývojovou kulturou v rámci stvoření této naší hvězdného uskupení, kterému říkáme Mléčná dráha. Tato Mléčná dráha není ve své jedinečnosti osamocená, je jich mnohem, mnohem více. Jak už jsem dříve zmiňoval, žijeme v jakémsi lokálním klastru, který dostal název Lanéka,
kde je zhruba 100 000 galaxií. A není náhoda, že mnohé z nich jsou propojené opravdu jakýmisi hvězdnými branami či červými dírami, aby mezi sebou mohli komunikovat. Nás však bude zajímat to období od těch 250 miliard let do dnešní současnosti. Ono totiž v té době došlo k velmi zajímavému úkonu. V té době vyšší evoluční, chcete-li, boží síly uznali, že je potřeba mít jakousi vyváženost, aby ty rasy mohly vzestupovat. A tak jejich úlohu, těch Azurites, převzaly jiné kultury. Ty kultury jsou navázané především na vodní a suchozemský typ bytostí, kterým říkáme andělský typ. Pro upřesnění musím říct, že podle těchto zdrojů se dimenze projevují vždy ve trojicích a tvoří jakési harmonické univerze. My v současné době jsme v té nejnižší vrstvě, čili v tom nejnižším harmonickém univerzu. Očíslujeme si ho číslo 1, čili první dimenze, druhá a třetí. To je dneska náš domov. Ale původem jsme zpětky. Proč? No, protože andělské bytosti, čili humanoidé, lidské bytosti a všechny jim podobné, se vyvíjejí v lichých dimenzích a ty původní bytosti v sudých. Nezapomínejme to. Je to velmi podstatný, aby jsme pochopili celé ty souvislosti. Každé harmonické univerzum je tvořeno třemi dimenzemi. Čili máme jedničku, dvojku, trojku, první harmonické univerzum, čtyřku, pětku, šestku, druhé harmonické univerzum, sedmičku, osmičku, devítku, třetí harmonické univerzum, desítku, jedenáctku, dvanáctku, čtvrté harmonické univerzum. Naše planeta Země do současné doby, do nedávné doby, byla projevená ve všech 12 dimenzích, ale od vyšších evolučních sil v současné době, dalo by se říct v úvozovkách, dostala obrovskou evoluční šanci vstoupit do posledního harmonického univerza známého vesmíru, projevené mezi 13., 14. a skrze 15. dimenzi. To je důležité vědět. V těch dimenzích se naše Zem jmenuje specifickými názvy. Vy je všichni velmi dobře znáte. To první je naše Zem ve trojice, kde jí má jméno Zem, ale po svátných jazycích má jméno jiné. Je to Amon-Re. Druhé harmonické univerzum projevené v naší Zemi má jméno Tara. Třetí Gaia a čtvrtá Aramatena. To jenom pro upřesnění, abychom věděli, kde se budeme pohybovat. Musíme si uvědomit, že tak jako vývoj našich vědomí stoupá evolučním způsobem směrem nahoru ke zdroji, tak naopak pro zkušenosti jsme museli klesat dolů. Čili teď jsme v té nejhrubší vrstvě a díky tomu náš duch, naše vnitřní podstata lidství, má tendenci vibrovat a vzestupovat. To je to období, v kterém se dneska nacházíme. Ale malinko jsem odbočil. Vrátím se teda do toho období, které nás nejvíc zajímá. A to je období, které je signováno časem
250 miliard až 700, 570 milionů, čili andělské války. V té době by se dalo říct, že to bylo něco tak neuvěřitelného, že naše lidská mysl to není schopna pojmout. To proto, že jsme na té nejnižší rovině. Kdyby tato hvězdná brána nebyla v pořádku, a o to se zasloužili právě zmíněný Azorité, ani v současné době by nám nebylo umožněno vzestoupit do vyššího harmonického univerza, kam směřujeme. To je důležité si uvědomit. Dalo by se říct, že to byl jakýsi božský vliv z vyšších pater na patra nižší. V době právě těch andělských válek, ty Azorotés, který opravdu se tam projektovali pro nás nepředstavitelných obrovských 700 miliard let, předali ty otěže jiným evolučním silám. A v té době, což nás zajímá, v druhé harmonické verzi naší planety, na úrovni Země, která se jmenovala Tara, byl umělým způsobem vytvořený konstrukt lidské bytosti, která měla 12-vláknovou DNA. Pro zajímavost, nevzniklo to samovolně, ale bylo to z rozhodnutí vyšších evolučních sil. Představte si to tak, že v daném okamžiku ty vyšší evoluční síly potřebovaly vyrovnat jakýsi evoluční tah, jak v té polaritě plusové, tak v té polaritě minusové. A protože andělské kmeny, chcete-li, čili andělské bytosti, nepocházejí z této galaxie, ale z galaxie Andromeda, tak vyšší evoluční síly vytvořily cosi jako jakýsi transfer, chcete-li vědomí, k nám do Asgary, čili do Mléčné dráhy. To první projektování těchto andělských kmenů podle těchto, dalo by se říct, informátorů a jejich učení, bylo v souvězdí Liry, a proto se říká, že máme liřanské korpusy. Chvíli to tam trvalo z úhlu našeho pohledu, než byla vytvořena zvláštní rasa. Rasa, která dneska nese jakýsi titul Adamoch Kadmon. Představte si to tak, že máte skořápku, lidské tělo, které ale nevzniklo náhodně, bylo dáno tento korpus a do něj bylo implementováno 12 vláken od 12 andělských ras. A vznikla neuvěřitelná superbytost. Naše lidská bytost. Bytost, která ve svých mnohých ohledech přesahovala i své tvůrce. Možná, že by stál za to těch 12 andělských ras vyjmenovat, protože každá bytost na této naší sféře ve 3D má dneska v sobě jejich otisk. Každý jiný. Ale dá se to určitými technikami zjistit, ke které rase který člověk více inklinuje, jaké to má pozadí, jaké mají charakterové vlastnosti a jakým způsobem se konkrétní člověk vlastně vyvíjí. Ta první rasa, andělská, měla jméno Brahman, druhá Dhar-ar-Mayen, třetí Atony, Triniten, Azurtan, Keltos, Adami, Jutarans, Luri, Cerash, Nezaktaj a Melchisedek.
Toto je 12 našich andělských ras, z kterých jsme jako lidstvo současné doby vznikli. Měli jsme tenkrát 12 aktivních vláken. Říkalo se nám pátý element. A nebyla náhoda, že jedna z mnoha planet, kde tento projekt byl vytvořen, byla právě verze planety Země v druhém harmonickém univerzu na planetě, která nese jméno Tara. Představte si to tak, že je to náš domov tam, kam bychom se měli vracet. To je jenom pro malé upřesnění. Ta doba byla neskutečně dynamická. Andromeda je vlastně rozklad slov andromedos, čili sjednocené esence. A u nás dominantní původní rasový uskupení v této naší mléčné dráze je právě plazího charakteru. Dá se říct, že plazovci jsou teda projevení v téčné dráze, než my, kteří jsme sem byli uměle podsunuti vyššími evolučními cílami tak, aby došlo k jakýmsi vnitřním konfliktům, aby jsme prožili určité zkušenosti, energeticky se vzájemně vyrovnali a mohli společně vzestupovat. To je důležité mít na paměti. My jsme andělského původu. Pocházíme z Andromedy. Ale žijeme v Asgaře. Já tomu pro lepší upřesnění budu říkat mléčná dráha. Ten vývoj byl velmi, velmi zvláštní. Pro vaši představu, když budeme navazovat na dobu, kdy ještě probíhaly andělské války, které skončily 250 milionů let zpátky, tak v té době právě na planetě Tara, uvnitř druhého harmonického univerza, jak jsem řekl, byla tato mistrovská rasa strážců evoluce vytvořena. Tyto strážci, jak už jsem v některých našich minulých povídáních řekl, že jsou strážci evoluce, a v tomto projeveném světě to je právě proto, že tento svět z větší části je tvořen jakousi galaktickou knihovnou. Co to je, to knihovny? Jsou to takzvaně speciálně vybrané planety, v kterých se nachází doslova zakonzervované genetické záznamy opravdu různých životních forem. A nejenom dané planety, ale jsou tam záznamy genetických forem, které se mohou vyvíjet i v různých fyzikálních podmínkách a na jiných planetách. To proto, že tyto paměťové vzorce jsou určené k případné rekonstrukci daného života v daném prostředí. A tak tyto planety byly nazvány zahradami. Pro nás je důležité, že jedna z těch takzvaných zahrad je právě naše planeta Zem, protože část těchto záznamů je přinesená i do třetí roviny harmonické, vibrační, čili do třetí dimenze, i teda k nám, do planety Země, na které v současné době žijeme. Uvědomte si, že toto vzniklo v době před 560 miliony let. Zase pro lidské vědomí neskutečně dlouhá doba. A to
to, co se odehrálo v té době, kdy ještě dozínívaly, dalo by se říct, poslední zbytky andělských válek, se nás přímo bytostně dotýká. Ta mistrovská rasa podle těchto zdrojů dostala název Turanusian 1. Dohlížecím výborem se stala jakási rada Sýria z harmonického univerza 2, čili z páté dimenze, čili ze stejného prostředí, kde jsme byli vytvořeni. To byli opravdu zakladatelé tohoto projektu. Nebyly to jednotlivé rasy, bylo jich mnoho. Ale byly tam i rasy, které už se nevyskytovaly v našem projevu jakoby hmota, ale měly projev jako světlo, či plazmatická světelná energie beztvará, doslova beztvarého charakteru. A požehnané to bylo právě 13., 14. a 15. dimenzí, čili z nejvyšších evolučních míst, tam, kde můžeme lokalizovat vědomí rishiů. Brenau Rishi. Dobře si ty jména zapamatujte. Brenau Rishi. Protože vždycky, když došlo k nějaké obrovské katastrofě, a to už i na planisféře naší třetí dimenze, tak to byli právě Brenau Rishi, kteří pomyslně těm hráčům naplácali zadek a uvedli to do jakéhosi náležitého stavu, aby se to mohlo dále evolučně vyvíjet. Je to velmi, velmi dávno. Znova teda si řekneme, jak to bylo. Lyřané, čili původní bytosti, kde v Lyře byl dislokován či usazen výsadek andělských kmenů právě z galaxie Andromady, propůjčili svůj korpus těmto 12 andělským kmenům, které jsem před chvílí zmínil, a z jejich vláken, nejkvalitnějších vláken DNA, od každé rasy zvlášť, bylo vybráno jedno vlákno a představte si to, že bylo implementováno do lyřanského korpusu. To jsou ty těla, které v současné době máme. Jsou zvláštní. Jsou zvláštní, protože jsou velmi, velmi odolná a přizpůsobivá v daném prostředí. Ale my jsme nezůstali od té původní mateřské andromedánské kultury odříznuti. Což nám ostatně Collier ve svých učeních, ve svých vhledech, které byly ale i na fyzické rovině a nebylo to jenom forma channelingu, dokládá. Čili ty evoluční síly se projevují i zde a jsou to jakýsi koordinátoři, kteří nám říkají, co máme dělat v současné době. Ale vrátím se k taře, protože to nás bude zajímat v této době mnohem, mnohem více. Tato rasa Adamoch Kadmon byla vysazená mimo jiné právě i na naší planetu Nataru. Zde se vyvíjela velmi zase dlouho, dalo by se říct miliony let, a byl modifikován náš lyřanský genom o právě těchto 12 základních andělských vláken. Můžeme si to říct tak, že to nejdokonalejší vlákno bylo skopírováno a vloženo do tohoto korpusu, z kterého původních 12 vláken lyřanského charakteru bylo vyjmuto. A tak vznikla opravdu superbytost. Superbytost ve své době, která byla nazvána rasa strážců, pátý element, čili Adamach Kadmon.
Samozřejmě Liřané nesouhlasili s tím, aby byl jejich korpus k tomuto účelu propůjčen. A tak tvůrci tohoto experimentu Tunelem Zán 1 se museli zavázat, že v žádném případě do tohoto projektu jejich 12-vláknová DNA nebude zatažena. Teprve potom přistoupili k tomu, že jejich korpus bude moci být k tomu využit. Každá rasa i v současné době má různé projevy, různé vlivy. Dalo by se říct, že do dneška máme v sobě určité dominantní částice od každé andělské rodiny, která nás stvořila. Ty nejdůležitější v každé inkarnaci jsou tři. Jedna, která je neměnná a z inkarnace na inkarnaci se předává, a druhá, která, dalo by se říct, v každé inkarnaci se doplňuje podle zkušeností, které chceme prožít. Ta třetí je spojená s náma také a tvoří jakousi posvátnou trinity. Lze říci, že každý člověk určitými technikami může říct, ke které rase z těchto 12 andělských kmenů inklinuje nejvíc. Možná by bylo zvláštní říci, že by se to dalo vyjádřit jakýmsi grafem. Zakladatelé tohoto projektu jsou opravdu vysoko. Vysoko v těch nejvyšších evolučních místech našeho univerza. Čili nebyla to náhoda, že jsme vznikli. Byl to cílený projekt. A ten projekt byl projekt Tunelem Zán 1. Vznikla opravdu zvláštní rasa. Tato rasa se na této verzi naší planety právě na Taře vyvíjela zhruba 8 milionů let. Stalo se však něco nepředvídatelné. Tak jako my jezdíme na dovolenou, tak se na nás jezdily různé mimozemské rasy dívat a křížily se s námi a tento genom svým způsobem infikovali, byť neúmyslně. A tak to, co vzniklo, vlastně se promítá až do dnešní doby, protože vlastně v té době už se tato původní lidská mistrovská rasa rozdělila na dvě základní civilizační větve. Ta první, ta byla charakterizovaná vlastně ženskou energií, jangovým potenciálem. Mužskou energií, jangovým potenciálem. A druhá, která se jmenovala Lumiánci a první Alaniánci, tak druhá byla ženským jinovým faktorem. A vzniknul mezi nima jakýsi až konflikt. Oni se vedle sebe v delší dobu na Taře vyvíjeli. Doslova na jednom velkém kontinentě. A tak si musíme uvědomit, že první byla Alania a druhá Lumios, Lumia. A vyvíjeli se na kontinentu, který v praanálech, čili tam, odkud čerpali, právě Collier a Shana Day a v závěru i Parks, tak tyto kontinenty se nazývaly Eden. Můžeme říct, že to, co nás zajímá, tak to bylo zhruba 550 milionů let zpátky od této naší současné chvíle.
Bylo by to dobré, kdyby nedošlo k obrovskému konfliktu. Obě rasy nesly určité odchylky od původní genetické rasové linie a vznikly tam velmi velké mutace díky mezihvězdnému křížení. To si musíme uvědomit. Protože i my v současné době jsme přímo aktéry dalších mezihvězdných křížení. Jak mnozí insideri, včetně Koryho Kuda na Gaia TV, říkají, že jsme v této době přímo účastní 12 hybridizačních projektů. Není to teda s podivem, že to samé se dělo nad námi v době, kdy jsme tady byli doma v páté dimenzi. Stalo se něco nepředvídatelného. Lumiánci zjistili, že Alanianci se degradují až do takové roviny, že jejich destrukce, podmanivost, to, co vlastně dneska ve samém důsledku vidíme okolo sebe, uchvátit a podmanit ty druhé, se projevuje až sem k nám. Dalo by se říct, že jejich moudří v té době, žreci, chcete-li, požádali dohlížecí výbor, který, jak jsme si řekli, byl v Radě Sýria v páté dimenze, o pomoc. A ty požádali vyšší evoluční síly, tvůrce projektu právě Turanezán 1, k tomu, aby pomohli tento hrozící konflikt obrátit. Nestalo se tomu tak. A tak Lumios doslova, dalo by se říct, na doporučení právě Rady Sýria odešli na jakýsi malinký kontinent, kde analogicky i v dnešní době, dalo by se říct, u tohoto pohledu, vzniká pevnina Mu. Požádali právě ty vyšší evoluční síly o pročištění svého genomu. Velmi dlouhou dobu z úhlu našeho vnímání se hledalo, jakým způsobem tento genom lze pročistit. Bylo to zvláštní bytosti, jim evolučně nadřazené. Sem poslali do té páté dimenze právě rodinu andělskou Céreš, která měla největší charakteristiku, schopnost pročištění tohoto genomu. A došlo doslova ke křížení, fyzickému křížení, které trvalo poměrně velmi dlouhou dobu, než se Lumiánci pročistili, ale Alaniáni ne. Oni s touto formou očisty prostě nesouhlasili. A tak se dá říct, že konflikt dál gradoval. Gradoval do té míry, že určité skupiny právě Alaniáni si hráli tak jako později i ve 3D na naší rovině až na úrovni krystalické mřížky dané planety a vznikla neuvěřitelná kataklizmatická reakce. Dá se říct, že všechny bytosti, které žily v blízkosti těchto zvláštních experimentů, byly doslova zničeny. Ono tam došlo k obrovské destrukci. Došlo tam k implozi, k zroucení. A to nejenom na úrovni hmoty, ale i na úrovni planetární mřížky. Dopadlo to tak, že se málem dalo by se říct z našeho úhlu pohledu, tento nejenom kontinent, ale celá planeta málem zničila. Nestalo se tak.
Nicméně, a pro naši představu, aby jsme věděli právě, co se odehrává zde, tak 100% bytostí Alanianců a 10% Lumios zemřeli a byli vtaženi do jakési mikroskopické, chcete-li, červí díry slunce a vrženy o patro do nižšího harmonického univerza, čili do 3D. A tak si můžeme říct, že v současné době na planisféře naší planety je 100% nevyčistěných, dal by se říct v úzovce, bytostí Alaniánů a 10% Lumios světlonošů, který ten genom pročištěný zpět měli. Možná, že jsem pro mnohé z vás opravdu to beru velmi ze široka. Ale pro pochopení dějů, které se odehrávají okolo nás, si myslím, že tato informace je velmi, velmi důležitá. Uvědomte si, že toto se odehrálo v době 550 milionů let. To znamená ještě v době trvání andělských válek. Dá se říct, že tento exces je posledním dozvukem andělských válek. A my jsme jeho součástí. Musíme si říct, že už to prostě zastavit nešlo. Ten exces byl tak masivního charakteru, že ty bytosti opravdu zahynuly a opravdu se propadly, ale pouze v energetických polích sem do třetí dimenze. A v té době, kdy vlastně probíhalo to obrovské kataklizma na Ktaře, což si znova musíme uvědomit, že to bylo v době trvání andělských válek, v době 550 zhruba milionů let od této chvíle. A andělské války skončily 250 milionů let od této chvíle. Tak nás se těch 250 cirka milionů let přímo bytostně dotýká. Je to zvláštní, protože to, co se odehrávalo nahoře, se v malém odehrává pod náma dole. A tak fragmenty planetární mřížky Tary se oddělily od zásob energie planetárního jádra, snížili svůj kmitočet, dalo by se říct, a byli prozářeni přes hvězdnou díru do třetí dimenze. Pamatujme si to. Protože ty bytosti jsme my. A to, kam patříme a kam vzestupujeme, to je právě náš domov na Táře v pátém harmonickém univerzu nebo v páté dimenzi ve druhém harmonickém univerzu. To, co se tady stalo, bylo tak neskutečně destruktivní, že vyšší evoluční síly v rámci zachování právě té výjimečné linie pátého elementu vytvořili další projekt, který se jmenuje Turanesian 2, čili náš pád lidské bytosti, náš pád člověka, naše ztracené duše a jejich návrat domů. Znova podotýkám, že to, o čem se bavíme, je neuvěřitelných 550 milionů let zpátky. Víme a budeme-li čerpat ze zdrojů, například Colliera, tak to současná doba, současná věda nám tvrdí,
že Zem se vyvíjela poněkud jinak. Na této Zemi v této době ve 3D se dá říct, že nám tady zůstaly fragmenty pradávné rasy, zakladatelské rasy, která měla pravděpodobně podle mého úhlu na vědomí a názor, který mám, schopnost pronikat i dimenzemi, anebo byla už na takové evoluční rovině, že vzestupovala směrem nahoru. Dneska jim říkáme zakladatelé, prazákladní kultury, a dodneska se tady děje boj o jejich technologie. Tato Zem je velmi zvláštní ve třetí dimenzi. Jsme vodní svět. Máme 2/3 vody na povrchu a 1/3 souše. A není to náhodou, že život má mnoho forem. Kyslíkovou, vodní, ale i jiné charakteristiky života, a to až na úroveň plazmatických projevů, ale i metanové a podobné. Dá se říct, že Zem do té doby, než se tady propadly ty lidské duše, byla jakýmsi podivuhodným způsobem připravena na to, aby jsme dostali jakési životní podmínky na svůj vlastní evoluční vývoj, pochopení své cesty a návrat domů. Zase, nebylo to samo o sobě. Darwinova teorie vývojem druhů se velmi mýlí. Dalo by se říct, že všechno bylo vytvořené záměrně, vědomně, inteligentně, tak, že si to ani neumíme představit. Je to zvláštní. Protože ty, kteří nám šli na pomoc zachránit ztracené duše, stary, měli tady připravenou doslova jakousi živnou půdu. Nebylo to však tak jednoduché, protože my to v sobě nesem jako jakýsi syndrom, že jsme byli vyhnáni z ráje. Dalo by se říct, že biblicky se nám to tam projevuje. Ve všech rovinách všech historických kultur, které na této zemi v minulosti se promítly. A nebylo jich málo. A my jsme jedna z těch posledních. A ta nás zajímá. To důležité, které si musíme uvědomit, je, že mezi harmonickými univerzy existuje cosi jako škraloup. Chcete-li, když vaříte mlíko, vytvoří se škraloup i na mlíku, a to je i mezi harmonickými univerzy. Říká se tomu repulzní zóna. A tak ty energoinformační pakety, které se propadly z té páté dimenze sem k nám do trojky, zůstaly především ve formě duší uvězněni v této repulzní zóně a postupem věků byly doslova loveny a znova osemeňovány na planisféru této země. Byli jsme odtrženi doslova od morfogenetického prostředí, kde jsme vznikli, a tak si musíme uvědomit, že lidské vědomí i tehdy, před těma miliony let, už nikdy nemělo tu energetickou výživu jako ze své domoviny. A tak ty vyšší evoluční síly hledaly způsob, jak nás dostat zpátky. Že to nebylo jednoduché, no, nebylo. A tak vznikne projekt, který byl později nazván Záchranná mise a dostala podivuhodné jméno Amenty. I Hermes Trismegistos, chcete-li Toft, se o ní zmiňuje. Co to však je?
Je to energoinformační zóna obklopující naší rodnou matičku Zemi. Propojená na pátou dimenzi, aby jsme vůbec tady mohli přežít a vyvíjet se. Nikdy však nemá tu charakteristiku té původní energetické polívky. Jako tam nahoře. A tak si znova uvědomte, že vzniká záchranná mise, která dostala v rámci Turanensian 1 název Úmluva Palaidor, záchrana lidské duše. Kdo se jí zúčastnil, a to už náš bude zajímat, Plejáďani a jejich konfederace, skupina přeběhlých Alaniánů, který přežili na Taře, my, Země jako konečný produkt, Lyřané, čili bytosti, dalo by se říct Elohim, ze sedmé dimenze, a klasičtí Lumiánci, kteří tam dodneska přežili, někteří v podzemních prostorách, ve velmi nuzných podmínkách a snažili se provést jakousi revitalizaci prostředí, aby jsme se měli kam vrátit. Věřme, že se jim to dávno podařilo a že se teda budeme vracet do prostředí, které už je oproštěno od těch kataklizmatických vlivů. Nebyla to jednoduchá cesta. Aby se to vůbec mohlo posvětit, tak museli znova žádat do těch nejvyšších evolučních vrstev o jakési požehnání. Nežádal ale do vyššího, než do úrovni v naší galaxii, čili do, dalo by se říct, do 12. roviny dimenzionální, kde se v metafyzickém projevu projevujeme zase v určitých 12 samostatných buňkách na té nejvyšší současné dané evoluční rovině, jakási, jak bylo řečeno a nazvaná, konfederace Ra a konfederace Anu. Co to je Ra a co to je Anu? Ra jsou ti, kteří jdou cestou Rishi Adonai, čili světlou stranou, mužskou charakteristikou, a Anu je konfederace Narcissus Urael, čili mužskou polaritou vývoje. To požehnání jsme dostali od konfederace Ra s přispěním právě konfederace Anu, která se však v tomto projektu plně neaktivovala. Je to zvláštní, kolik to stálo vyšších evolučních rovin sil pro naši záchranu. Nejsme teda osamoceni. Nad náma dlíti, kterým opravdu záleží na našem vývoji. A to bychom měli mít stále na paměti. Ale mějme na paměti, že i na této naší planisféře ve 3D se sem propadly jak bytosti s vědomím vyčištěným, tak bytosti s vědomím nevyčištěným. A ti jsme my všude okolo nás. Dá se říct, že to je portfolio lidských bytostí na této planetě. Podle určitých zdrojů těchto lidských bytostí je však pouze něco od půl do 1 miliardy. Ostatní lidské bytosti v současné době zde na této planetě lidské vědomí opravdu nemají. Protože platí vesmírný zákon, že když je vytvořeno tělo, musí být osemeněno duší. Nikde se však nepraví, jakou. A tak ne každý člověk okolo nás
je člověk v té skutečně lidské podstatě z té páté dimenze. Můžeme mít lidské duše, a to neodbočuji, i zvířecí povahy. Mějme s nima do určité míry schovývavost. Přesto, že nás svým způsobem velmi trápí a dávají to z neznalosti věcí nám takzvaně česky řečeno vyžrat. Je to jejich úhel pohledu. Vrátíme se ale k tomu základnímu. To, oč tady jde, je, že v současné době existují takzvané díky právě amenty určité cykly pro připravené duše, které můžou vzejít zpátky, vzestoupit domů. A pak existuje cosi, co bychom řekli jako božský projev. Čili jakési opravdové hvězdné vzestupní cykly, které se však odehrávají v milionech let. A jeden z nich se odehrává teď. Teď právě z hlediska, dalo by se říct, božské podstaty. Je to zvláštní, ale mně se to uzavírá do jakýchsi mozaik pochopení. A tak se budeme věnovat teď tomu, jak moc to právě ty nad náma museli s náma vydržet, připravit nám půdu pro to, aby jsme vůbec mohli jít domů. Je to velmi složité. Budeme si muset říct, že sami bychom to nezvládli. Že nám s tím někdo musel pomoct. Ti nad námi. Ti, který o nás jde. To proto, že oni objevovali určité skupinky, právě časové cestování, portálové cestování. A není pro zajímavost jenom takové informace. Některé přirozené portály, tuším, že jsou 4, i jsou na území naší republiky, naší země, české země, i země slovenské. Jsou však, dalo by se říct, v latentním stavu. A my musíme pracovat na tom, aby jsme byli schopni je navibrovat svým vědomím a někteří zestoupit. Není to cesta pro každého. Jak se mnozí myslí, že to je pro každého, že tam půjdeme všichni. Ano, byl to základní záměr. Ale věřte, jestliže byste si uvědomili, odkud jsme přišli, co se tam stalo za katastrofu, nepustíte si to do tohoto prostředí kontaminované bytosti s nevyčistěným genomem. To je potřeba si v základě uvědomit. To, kdo říká, že vzestoupí celá lidská kultura, je to hluboký omyl. Půjde tam jenom ten, který má pročištěný, navibrovaný tělo a navibrovaný vědomí. Někteří pouze už po svém životě a někteří budou mít tu možnost tam projít i v této fyzické formě. Mějme to na paměti. Ale znova se vrátím k tomu, co je pro nás podstatný. A to podstatný je to, že nám byly připraveny konkrétní podmínky, konkrétními bytostmi, konkrétních kultur, jak se vůbec můžeme v tomto světě projektovat a vzestoupit zpátky domů. Řekli jsme si, že nám sem byl implementován z vyšších evolučních sil z našeho úhlu vědomí jakýsi energetický útvar, který byl nazván amenty. A to do naší země. To amenty je ve skutečnosti morfogenetická část planetární
atomového jádra tady, které bylo energeticky propojeno portálově sem do jádra Země. Čili byla tady aktivována jakási, představte si to, červí díra, portálový vstup do jádra Země, ale na úrovni druhé dimenze a propojení bylo do páté dimenze. Čili musel se tady vytvořit velmi specifické energetické prostředí, aby jsme vůbec měli šanci se projektovat až do těchto fyzických těl. Velmi, velmi dávno je to. A přesto se nás to každého bytostně, ať na té vědomé či nevědomé rovině, bytostně dotýká. Je důležité si uvědomit, že i v současné době v této naší třetí dimenzi existují určité skupinky lidí, kteří mají aktivnější geny víc než druzí a mají schopnost tuto portálovou mechaniku, jak jsem se zmínil, i na úrovni České republiky, s ní využívat. Ale pouze ti, kteří mají tento gen aktivní. Uvědomte si, tento gen máme všichni. Všichni okolo nás. Téměř 100% obyvatel, lidských obyvatel, teď mluvím k Čechům, Moravákům i Slovákům, máme aktivní tento hvězdný aktivní gen strážců. Bohužel neumíme ho zatím otevřít. Aktivní je, ale ve spící rovině, v latentní rovině. A toto je doba, kdyby jsme si tento genom konkrétníma technikama měli otevřít, aby jsme vůbec mohli vzestoupit. Uvědomte si, že ten, kdo bude mít tento aktivní gen, tak se mu prudce vzvýší IQ do neuvěřitelných výšek. Podle těchto pramenů prý až na úroveň přes 400. Já sám mám 120. Někteří bytosti, kteří budou mít tento gen v této rovině, budou mít prý potřebu spánku téměř minimální 2 hodiny na to, aby revitalizovali své fyzické schránky, své vozítka. Startovací rok těchto změn byl začátek 10 let svátosti, čili nemysleme si, že ukončení majského kalendáře se neprojevilo. Projevilo. A na té pro nám nehmotné rovině. Ten rok 12, ke kterému mnozí zhlíželi jako na prostup nahoru, pak si v dalších pořadech řekneme, proč tomu tak nebylo, tak v rámci 10 let svátosti byl aktivní začátek otvírání právě tohoto aktivního genu strážců konkrétníma technikama, konkrétním způsobem na vědomé či nevědomé rovině. Ale věřte tomu či ne, náš národ ho má téměř ze 100%, ale stále zatím v té latentní spící formě. Uvědomte si, že ta doba, o které se bavíme, je miliony let zpátky, kdy proběhlo do současné doby, tak jak některé nativní kultury nám dokládají, 5krát po sobě jdoucí sedba lidské duše do lidských těl. A my jsme v současné době v té páté vlně, v páté lidské sedbě. Je to důležité si to uvědomit. Možná proto, aby jsme si uvědomili, co vše
je ve hře. A tak sféra Amenty nám dává příležitost i v současné době, i když ty energoinformační roviny si musíte uvědomit, že stále slábnou. Čili lidstvo stále více a více a víc hloupne. Nikoli, že se evolučně, jak říká pan Darwin, s tím svým obrovským omylem, říká, že se vyvíjíme, že jsme moudřejší a moudřejší. Nikoli. My jsme hloupější a hloupější. A obávám se, že toto, aspoň já to tak vnímám, je jedno z možností, kdy máme možnost vzestoupit takzvaně domů, do zlatého věku, chcete-li pro jedny, nebo pro druhé na taru. V každém případě ty fyzikální děje jsou všude okolo nás a moudrý stvořitel nám je prostě klade do cesty, tak jak jsem v minulé vysílání pro vás řekl. To jsou ty fyzikální projevy, kterým prostě nelze uniknout. Můžeme říct, že to je v jakémsi úhlu pohledu od stvořitele hozené pro nás záchranné lano v této době. Ale vraťme se zpátky k té záchranné misi Amenty. Ta by nás měla zajímat. Znova podotýkám, že začala v době ještě končících andělských válek, které trvaly 700 miliard let až do nějakého období 550 milionů let. Teď se budeme bavit o období od 550 do nějakého období 250 milionů let právě na planisféře 3D. Co všechno musely ty evoluční síly nad námi vytvořit? K tomu, aby nám dali možnost vzejít zpět nahoru. Není to tak jednoduché, že máme připravenou uhlazenou cestu sami od sebe. Tu cestu nám uhlazovaly entity vyšších rozměrů, vyšších evolučních rovin pro každého z nás. A zároveň i pro celou naší matičku Zemi. Protože ona dostala tu šanci vzestoupit taktéž. Znova, je to vysokofrekvenční, sférický, energetický útvar, který obklopuje celou naší planetu Zemi. A byl ukotvený, jak už jsem řekl, do druhé dimenze, do druhé dimenze naší Země. K čemu slouží? Má mimo jiné na starosti umělý vyvolání umělého procesu, kterýmu v následní době budeme říkat reinkarnace. Je to dočasný projekt. A týká se opravdu všech padlých duší stary, ať už z prostředí Alánie či Lumios. Čili nás všech lidských bytostí této země, který mají opravdu podstatu lidské bytosti. Nemluvím o těch, kteří jsou tady na návštěvě, o pozorovatelích, o zvířecích duších, který jsou v lidských tělech. Musíme si uvědomit, že bylo velmi složité do té druhé dimenze tu sféru Amenty v té energofrekvenční rovině ukotvit. Proč? No proto, že jsme si na začátku řekli, že dimenzionálně v těch sudých rovinách je obíhají reptiloidní kultury. A tak se muselo vyjednat s reptiloidníma kulturama. Opravdu vyjednat.
ukotvení této sférické, kulovité, sférické, vysokofrekvenční, éterické, energetické podstatě možností ukotvit do té druhé dimenze. To nejdůležitější, co si musíme uvědomit, že hájemství čtvrté dimenze je především reptiloidního druhu Rahor a Baruch. Rahor se vyskytuje ve čtvrté dimenzi dominantně a Baruch v šesté dimenzi. A s nima museli ti, kteří měli zájem na zachráně, vejít v jakési jednání. A teprve na základě jisté dohody ukotvit sféru Amenty. Energoinformační sférický útvar do druhé dimenze této naší země ve 3D. Bylo to velmi složité. Za prvé musela to provést kultura, která byla emočně neukotvená do celého projektu. Čili se tam musela dostat další kultura, civilizace, která začala jednat v rámci právě ukotvení tohoto útvaru. Ta civilizace, která dostala to výsadní právo nám pomoci vzestoupit právě v této době, dalo by se říct, že pro mnohé z vás ty názvy nebudou nic znát, ale byly součástí třeba Zhar Konfederace. Patřila tam Azara z páté dimenze. Pro vaši zajímavost, ta dohoda ukotvení se neodehrávala na Zemi, ale ve třetí dimenzi. A trvala ta dohoda z našeho lidského hlediska neuvěřitelných 68 let, jak tyto zdroje, které jsem na začátku uvádějí. Bylo to na planetě v tehdejší době, kterou my dneska velmi dobře známe, na planetě Mars. V takzvaném chrámu úmluvy. Dodneska tento chrám úmluvy tam je, ale je doslova zaplaven naplaveninama prachem a jsou zříceny tyto chrámy pod téměř 70-metrovou vrstvou těchto nánosů. Věřím, že v budoucnosti, až bude Mars opravdu skutečně a seriózně prozkoumán, tak tyto zdroje, tento opravdu zvláštní chrám úmluvy objeví a dokáží pravdivost těchto zdrojů. Toto místo právě bylo jednání s reptiloidními kultury. Kdo je zastupoval? Budete se divit, ale ti, kteří patří mezi vládnoucí vrstvu, čili Sikars, bílí draci. I tady na Zemi bychom řekli, že máme jisté propojení s odkazem na Sikars. Ano, je to Sakára v Egyptě. Čili Sakárská pyramida podle těchto učení říká, že počet fází jednání během dohody ukazuje počet stupňů této pyramidy. Nebavím se o pyramidách v Gíze, ale o této velmi staré stupňové pyramidy.
je v Sakaře. Nakonec stejně, protože jsme zde a jsme ve fyzických tělách, k tomuto jednání došlo. Nicméně ty, kteří za nás dohadovali právě tu možnost vzestupu, reinkarnace a návratu domů, museli těm reptiloidním kulturám utvořit určité ústupky. A ty ústupky, že sudé dimenze budou vždy i na úrovni zemského schématu obývaný reptiloidními kulturami. Dál, že kultura Rahor, která je nejvíce aktivní právě ve čtvrté dimenzi, může kdykoliv za jakýmsi vědeckým v uvozovkách účelem vstoupit i do naší třetí dimenze. Nechci ani domýšlet, co jsou to ty vědecké účely. A samozřejmě v případě, kdyby tyto takzvané vývojové linie, které mají ale degradující charakter u reptiloidních kultur, si nevěděli rady s obnovou svých vlastně DNA, tak andělské kultury vyšších řádů přijdou a napraví to. Čili doslova, jestliže tam vzniknou jakési genetické anomálie, pro jejich zvládnutí už nebude pro reptiloidní kultury forma nápravy, tak andělské bytosti jsou povinny těmto reptiloidním plazovským kulturám pomoci. Znova si tento fakt zapamatujme, protože se nás v budoucnu bude v mnohém dotýkat. Co z toho vzniklo? To, že to 68 let se Sikars, andělské vyšší evoluční síly, dohadovali, aby vůbec my jsme mohli vzestoupit, tak v pamětech, v análech těchto zdrojů se jmenuje úmluva pevného základu. Ono to totiž opravdu bylo pevný základ. Proč? No proto, aby na základě této úmluvy pevného základu mohla být implementovaná sféra Amenty do druhé dimenzionální roviny v prvním harmonickém univerzu, čili v naší verzi Zemi, a mohl se teprv ten projekt záchrany lidské rasy rozeběhnout. Je to velmi, velmi dávno, ale přesto se znova podotýkám, to týká každého z nás. Musíte si uvědomit, že kdyby se to nepodařilo, kdyby ta úmluva pevného základu nebyla schválena, byť na základě těch ústupků, tak by ty taranské lidské duše, my lidské bytosti, byli by jsme trvale uvězněni v repulzní zóně, protože i ta lidská duše v té repulzní zóně může zůstat jenom na přechodové období. A teprv potom mohl se rozoběhnout opravdu ten záchranný proces záchrany lidské duše, čili nás, lidských bytostí. A to se odehrávalo, pro vaši představu, v období zhruba před 550 až 250 miliony let. Čili
tak dlouhé období to trvalo, než vymysleli ti naši stvořitelé, jak nás spasit, jakým způsobem a jaké prostředky pro to použít. A dalo jim to neskutečnou práci, neskutečnou energii. Bylo by bláhové se domnívat, že to, že vzestupujeme, je jenom naší příčinou a naším důsledkem. Nikoli. To, že nám to je umožněno vzestoupit zpět domů, ať už v procesu do páté dimenze, anebo do období světla, je na základě těchto kroků. To nesmíme zapojmenout. A teprve potom, až když byla ukotvena tato zvláštní sféroidní energetická forma do našeho druhého, do úrovně druhé dimenze, tak teprve potom mohla proběhnout záchrana lidských duchů, čili palaidoriánský těl ve 3D. Protože do té doby si musíme uvědomit, že jsme byli pouze beztvaré fragmenty vědomí takzvaných padlých duchů. Každý lidský duch obsahuje potenciál svého vlastního vědomí. Čili co to je? Je to schopnost vstupovat do kontaktu s okolním prostředím. Tato schopnost je sjednocená za normálních okolností. A to skrze inkarnáta, čili fyzický projev lidské bytosti v třetí dimenzi. Bohužel, my jsme byli ale v repulzní zóně a museli jsme být z ní přímo loveni. A tím, že jsme spadli z pětky do trojky, došlo k jakémusi roztříštění našeho duchovního vědomí. A tak, aby jsme si uvědomili vlastně tu skutečnou podstatu současné doby, tak sféra Amenty umožňuje těm vyšším díky portálové mechanice vstupovat do třetí dimenze. Pozbírat fragmenty vědomí padlých duchů a doslova na principu nám neznámých systémových či technologických prostředků napojovat tyto fragmenty na portál sféry Amenty, ale aby došlo k jistému očištění právě pro tu kontaminaci v té pětce, tak nám bylo zahájen reinkarnační proces. Neříkám to přímo tak konkrétně a podrobně, jak by bylo potřeba. Říkám to proto, jenom abychom si udělali matnou představu, co všechno je ve hře. Je to velmi zvláštní. Tak, a teďka vám povím, co vlastně se děje. My žijeme v hmotném světě, v plusovém, ale zároveň jsme projektováni i v jiném světě, v mínusovém, čili antičásticovém. Ale do toho nechci zabíhat, abyste se s tom příliš neutopili. Je potřeba, abychom do té doby, než vstoupíme do páté dimenze, načerpali a pozbírali právě určité fragmenty své světelné DNA, které jsme pozbyli rozpadem právě toho kataklizmatu na Taře. A bylo to sem doslova fouknuto v energetické rovině. A proto se zrozujeme. Proto tady je pětkrát po sobě jdoucí sedba lidských duší. A my jsme v té nejdelší,
Ne nejdelší, ne nejposlednější. Musíme projít určitým vývojem. A ti, kteří jsou připraveni, mají potom možnost těmito portálovými vstupy vzestoupit zpět. Což se v minulosti velmi mnohokrát stalo. Nás však zajímá současnost, protože nás je tady pro přirování jako psů 7 miliard. A proto tato doba je tak důležitá, aby jsme na sobě energoinformačně duchovním způsobem pracovali. Jinak nás to tam, přátelé, nepustí. Může vám říkat kdokoliv, ale já osobně zastávám názor, že nás to nepustí a ve formě jakýchsi strachů nás to hodí zpět. Čili těm, kteří dozráli, těm, kteří na sobě v minulých inkarnacích dostatečně pracovali, si myslím, že bude umožněno vzestoupit. Ale znova podotýkám, nemyslím si, že to bude pro všechny. Je to velké mystérium soudobé doby, protože všichni hledáme cesty. Každý říká láska, cit, všichni máme pravdu. Protože ta láska, to je to, co nás s tím univerzem, někdo říká Bůh, někdo říká stvořitel, někdo říká bohyně a všechno je to pravda, spojuje. Je to naše srdce, které rezonuje mnohonásobně intenzivněji než náš mozek, naše rácio. Tady je potřeba pracovat. Tak, a teďka malinko ještě pokročím, než si dám přestávku a po přestávce potom provedeme již slíbené meditace, které nechci z principu v žádném svém pořadu vynechat. Tak jo, chceš teď pauzičku, nebo ještě budeš něco? Ještě si dáme 10 minut, abych to uzavřel. Dobré. Pak si dáme chvilinkovou pauzu a pak bychom dali na závěr meditaci. Takže, znova navážu. Vyšší evoluční síly v rámci naší záchrany museli vyjednat jakousi smlouvu s tím, kdo byl tady doma. Na to nezapomínejme. Tato planeta nám nepatří. My jsme zde hosté, ale jako hosté se k ní absolutně nechováme. To mějme na paměti. Oni nám museli vyjednat 60, skoro 70 let vlekoucí se jednání, vyjednali možnost, aby jsme se zde zrodili a dostali možnost vzestoupit zpět. S určitými ústupky, a to mějme na paměti také. Všichni víme, že lidská bytost na úrovni fyzických těl prochází procesem zrození a umírání. Ale následně během té aktivace našeho vědomí právě v roli inkarnáta, chcete-li v roli fyzického těla a vědomí, v této projevu jsme zde proto, aby jsme prožili určité zkušenosti. Proto jsme zde, aby jsme pozbírali ty zkušenosti. To, že já tomu říkám fragmenty světelné DNA, ve své podstatě všichni tady sbíráme zkušenosti a jdeme vývojem nahoru. A tak pro vaši představu teprve, když byl tento útvar energetický spuštěn, teprve tehdy mohly být začnuty
doslova loveny lidské duše a vysazovány do roviny této planety ve třetí dimenzi. Není náhodou, že v současné době máme 5 základních kontinentů a 5 základních ras. Bílou, žlutou, červenou, hnědou a černou. Čili my s nimi svým způsobem rezonujeme. A tato planeta vždycky v určitém cyklickém období na úrovni vyšší fyziky prochází jakýmsi vývojem či výraznými změnami. A toto období je i před námi. Poslední velké kataklizma bylo před nějakými 10 000 lety. A to další nás v jakési formě pravděpodobně bude čekat také. Nejsem tady proto, abych dělal katastrofické scénáře, ale zase nechci nikomu mazat takzvaně pomyslný med okolo úst. Přeberte si to každý podle sebe. Ty jevy jsou tady a my se jim pravděpodobně nevyhneme. Ale abych to uzavřel, jak jsem říkal, do celku a měl dost času na to, aby jsme provedli jakousi finální meditaci na závěr mého vysílání, musíme si říct, že v době, kdy jsem byly vysazovány doslova lidské těla, osemeňované lidskými dušemi právě z této repulzní zóny, což je právě to období, o kterém mluvím, těch 550 milionů let, tak se sem jezdilo pěkně na návštěvu. Toto není prostor někde jen tak jako nějaký, ale sem byly doslova vneseny různý druhy života. A to jak na úrovni rostlinné, tak na úrovni živočišné. A tak dneska se ví, že například zvířata, kytovci a delfíni pravděpodobně pochází ze systému slunce Vegy. Mastodont, mamut a jiní podobní ze souhvězdí Panny. Kočka, která taky není kočkovitá šelma jako taková, domovsky vyvinutá na této planetě, podle těchto manuskriptů, podle těchto vzorů, podle těchto informací, sem byla přinesena ze trojsouhvězdí Sýria. A já jako včelař jsem potěšen, že i včela mezi tyto zvířata či živočichy jako dar této planety patří. Patří sem ale i kondor, mravenec, kůň a mnozí další. Dál jako zahradníka mě zaujímalo, které to byly rostliny. Když jsem se dozvěděl při studium těchto zdrojů, že to byl kaktus z Velké medvědice, sekvoje, metasekvoja gigantea, která je v Americe jako jeden z nejstarších stromů dožívající se tisíce let, byla z planetárního nejbližšího nám hvězdného systému Alpha Centaura. Vrba, která má unikátní čistící schopnost právě na úrovně citově omační lidské bytosti, vlčí mák, který nám sem přinesli reptiloidi, lípa, fantastický med lipovej, protože jsem, jak jsem řekl, včelař, ale zároveň lipové dřevo je rezonanční a umožňuje při správném frekvenčním nalazení vnitřní rozvoj
lidské komunikace. A to je jeden z principů, proč my zde na Atlantidě tvoříme rezonanční lipovou pyramidu. Pro vaši představu. Ale vím, že fantastické dřeviny je třeba cedr. I když třeba Rusové říkají, že mají cedrové oříšky, což skutečný cedr není, je to druh borovice, tak cedr obecně působí na pročišťování první čakry. A jeho éterické oleje stimulují imunitní systém lidské bytosti. Nechtěl jsem zůstat jenom u strouhé teorie, ale dávám vám teďka nástřely, kde můžete zkvalitňovat a jakým způsobem můžete zkvalitňovat sebe sama. Protože i orchideje, pakliže je máte někdo doma, a oni původně mají domovinu v prostředí hvězdy Bellatrix, v souhvězdí Orionu, podle těchto zdrojů, působí právě frekvenčně na naší sedmou čakru a harmonizují právě s propojením s jedničkou. Protože mají právě orchideje, které mají zlatistou a bílou formu květů, na růžavolovou a či na fialovělou, tak působí pak na šesku, ta bílá a zlatá na sedmičku. A zbylé orchideje působí v úrovni páté čakry, což je kreativní sebevyjádření lidské bytosti. Čili nepodceňujme roli i rostlin. To je jenom pro vaši představu, aby ti, kteří máte možnost se dostat do komunikace, vnitřní komunikace s těmito rostlinami, s těmito živočichy, zde je možnost se zkvalitňovat, frekvenčně ladit. A to je i cesta, jak se oprostit od té, aspoň částečně, od té přetechnizované kultury, přetechnizované civilizace. To je to, proč ty šamani, nativní národy, jejich žreci byli připraveni, harmonizováni, protože oni přicházeli do vzájemné interakce s tímto prostředím a s vědomím těchto tvorů a těchto rostlin. Příštím vysílání si řekneme dál, co bude pokračovat, jakým způsobem já pravděpodobně v tom vývoji přeskočím ty pro vás možná nedůležité, nezáživné oblasti a dostanu se až téměř do současnosti, do doby Atlantidy, do doby Lemurie, Hyperborei, protože ono to v tom všechno má své vazby, své kořeny a aby jsme tu současnost pochopili, tak to je nutné vědět a pochopit. Ale znova apeluji. Znova, než si dáme poslední malou pauzu a přijdeme na tu meditaci. Je potřeba se slazovat s rostlinami a zvířaty, které jsem uvedl. Čili znova s kytovci, se včelami, s kočkami, například s orchidejemi, co se týká rostlin, pracovat s lípou, která má neuvěřitelnou schopnost nás vnitřně ladit. Frekvenční schopnost. Lípa jako strom a vemte si, lípa je náš národní strom českého národa, je to náš národní strom. Není to náhoda. To si povzíme v dalších vysíláních. Čili já přeskočím velmi velké období a v příští vysílání bych se dostal do období Lemurie, Hyperborei, Rámovy říše, Atlantidy a světe div se Antarktidy.
nyní mě dovolte si dát malou pauzu. Jardu poprosím, aby tam dal krátkou muziku a půjdeme na meditaci. Tak jo, tak já dám teda jenom jednu písničku, aby jsme to stihli tam vmáčnout, takže 2 3/4 minutky, jo? Já ti děkuji. Výborně. Takže přátelé, dnešní duchovní cvičení je duchovní cvičení na propojení protikladů naší duše. Uveďte se prosím do meditačního stavu. Zamyslete se, zda se u vás projevuje chování nebo emoce, které sami vnímáte jako negativní a které se neustále opakují a brání vám v harmonickém rozvoji. Zvolte pro toto chování nějaký výstižný název, ale buďte připraveni změnit jej v případě, že byste o daném problému zjistili více. Tyto názvy slouží pouze k tomu, aby se způsoby našeho chování nám dali možnost rozdělit to na dvě skupiny, takže nemusíte být příliš přesní. Poté si položte otázku. Mám nějakou část duše, která se takto chová? Nahlédněte do svého nitra. Snažte se procítit, kde se tato část ve vás nachází a pokládání takové otázky se vám lokalizace tohoto místa potvrdí. Můžete se třeba zeptat, co dobrého či pozitivního tato moje část dělá, čím se zaobírá. Ať by dělala cokoliv, z jakéhokoliv důvodu, je to potřebné. A teda i svým způsobem pozitivní. Snažte se tomu porozumět. Může vám to dávat odpovědi typu ochraňte mě, něco mě učí a podobně. To je však nestraní. Nestažte se dávat jevům žádné negativní nálepky. Položte si otázku. Má duše nějaký protiklad? Odhalte tuto opačnou stranu. Je to doplněk. Doplněk vaší duše, ale dělá úplně pravý opak toho, co ten předchozí. Například vám zabezpečuje zdraví, sílu a podobně. A pak položte svým protikladným částem tyto otázky. Čemu se věnuje část A, například záporná, a část B, například kladná? Jaké dobré vlastnosti má část A? A co Ačku chybí? Jaké dobré vlastnosti má část B? A co B chybí? Projevují se tyto části současně? Střídavě? Střídají se? Kdyby A uměla mluvit, či B mluvit, co by neřekla? Posuzujte obě tyto části své duše, aby spolu začali komunikovat, aby spolu mluvili, aby si začali odpovídat na své otázky a začali si vyměňovat ty opravdu důležité informace. Váží si jedna část druhé? Jak se k ní chová? Obdivuje ji? Milujete ji? Pozbuďte v sobě tyto dvě protikladné části, které by si navzájem měly uznat a vážit, protože tvoří váš jediný celek. Žádejte od nich nic víc, jenom to, nač jsou připravené. A dál se ptejte, co může jedna část se naučit od té části druhé? Pokud by tyto dvě části se navzájem nepochopily, co jedna od druhé se můžou naučit, pak se zdá, že nám něco chybí a je potřeba na tom pracovat. A tak každá část by měla se začít vnímat jako zdroj toho, co chybí nám samotným. Dohodněte si způsob, jak se obě části můžou vyměňovat v informačním poli i v energetickém a jak se jedna může učit. Obě části pozbuďte, aby si vyměňovali vzájemně energie.
a snažte se doslova vidět, jak to probíhá. Pokud si obě části nezačnou vzájemně toto vyměňovat, zjistěte, co je rozděluje. Zjistěte, zda jsou mezi nima rozbroje, v čem je problém, a snažte se mu porozumět. Když se totiž tyto dvě části ve vás budou srážet, může to mít nepříjemný pocit. Jestliže cítíte, že z nějakého důvodu probíhá něco příliš rychle nebo intenzivně, vymyslete si plán, kde budete postupně obě části sebe sama zkoušet, aby spolupracovali, aby se spojovali. Jestliže už proces sjednocení začal, můžete ho urychlit. Předpažte dlaně nahoru. Představte si, že v každé dlaně máte položenou jednu část své duše. Že ji sledujete. Jak si navzájem vyměňují energetické prvky. Až to uvidíte, nebo ucítíte, jak jsou propojené, přiložte tyto dlaně do jednoho celku. A nakonec si ověřte, zda spojení je skutečně, zda toto spojení nastalo. Vnímejte to jako celistvá osobnost, jako harmonická duše. A pak se zeptejte, jak se nyní změnil můj život? Co se všechno ve mně sjednotilo a spojilo? Zeptejte se sami sebe, v jakém jste vztahu k původnímu problému, a jak se vám od této chvíle začne dařit. Představujte si, vizualizujte si svoji budoucnost a nebuďte překvapeni. Ono se všechno začne v podstatě měnit. Je však důležité mít klid, harmonii a tyto protiklady své duše objevit. Já vám děkuji, přátelé. Na závěr vám pro ty, kteří mě dál chcete oslovovat, ptát mi své názory, své postřehy i dotazy. Pro zajímavost řeknu ještě svůj Skype. Je to jr.shanty1, můj mail mala.atlantida@gmail.com a naše stránky mala.atlantida.cz. Já vám děkuji a předávám slovo do studia. Šanty, já ti moc krát děkuju. Prosím tě, přišel mi tady jeden dotaz, ale určitě už ho dneska nestihneme zodpovědět, protože už mi tady píše druhé studio, že je připraveno. Tak jestli bys byl tak hodnej, tak si ho jenom poznač a když bychom si jim třeba mohli příště začít, aby posluchači neřekli. Mě tady posluchač píše, že jsem e-mail vrátil jako nedoručitelný, nerozumím opravdu proč. Takže to se omlouvám, po případě zkusím na to mala.atlantida@gmail.com. No a mně přišel dotaz sem ve formě SMSky a je tady psáno. Dobrý den, zajímalo by mě, jak do sporu pandimenzionálních bytostí zapadá potopa světa, jejíž následky jsou vidět i na satelitních mapách, píše pan Pavel. O kterou potopu se jedná? Těch potop na této planisféře v této třetí dimenzi bylo několik. Aha. Čili já si připravím k tomu teda nástřel na začátek a vysvětlím, o jaké potopy v jakých dobách se jednalo. Úžasný, skvělý. Aby v tom poslucháč měl jasno. Výborně. Já ti moc krát, Šanty, děkuju, bylo to opět velice zajímavý. Dneska to bylo hodinu a 3/4 skoro bez pauzy. Smekám, takhle v kuse. Taky se mi lepil jazyk na ústa, doslova. Ale chtěl jsem informace pro posluchače dát v jakési ucelené rovině, aby jsme se příště měli od čeho odpíchnout. Výborně, tak jo, já se budu těšit na další vysílání. Jestli se nepletu, teď je tam nějaká delší pauza právě díky mojí chybě, kdy jsem vlastně nehlídal, že ty to máš pravděpodobně ob 14 dní, takže příští vysílání si myslím, že vmáčkneme někam třeba do středy, nějak za 14 dní zhruba. Jo? Jardo, já budu připraven, budeme v tomto pokračovat. Stačí mi dát 1-2 dny předem echo na Skype nebo na mail. Jasný. A nebo už i na Facebook, jsme na něm spolu v kontaktu také a já se na to prostě interaktivně připravím, tak, jak bude prostě na to prostor z tvé strany. Výborně, tak jo, moc krát děkuju, měj se krásně a jak se ti daří, ahoj. Já děkuju tobě za prostor, který jsi mi dal, děkuju posluchačům a všem přeju krásný víkend.
Tak, to byl dnešní host Šanty, velice zajímavé vysílání. Já ještě takhle na závěr poslední dvě minutky, tak si vás dovolím pozvat na přednášku, která bude moje, pokud by měl někdo zájem, uskuteční se 15.2. od 18 hodin, a to v hotelu Terezia v Kolíně, adresa na Petříně 991, PSČ 28002, v salonku Panorama ve třetím patře, takže pokud by měl někdo zájem se mnou setkat osobně nebo si vyslechnout přednášku, tak můžete, bude se to týkat vesměs mého takového životního příběhu, co asi spoustu posluchačů zná, nicméně naživo je to samozřejmě vždycky o trochu jiné a pokaždý, jak se člověk nějakým způsobem posouvá, vždycky to beru z trošku jiného úhlu pohledu, i sám se vůbec v tejtom, co jsem zpětně zažil, nějakým způsobem obohacuju a neustále na to nahlížím z jiných úrovní pohledu a z jiných hloubek. Takže se na tohle můžete klidně přijít podívat. Je tam vstupní 150 korun, aby se zaplatila nějaká eventuálně nějaký prostor, nějaký pronájem. A je nutná rezervace na telefonním čísle 731-522-002 nebo na e-mailu info.seminareveronika@seznam.cz. Takže pokud budete někdokoliv z posluchačů chtít, anebo máte nějaký známý, který by procházeli eventuálně psychospirituální krizí nebo nějakýma podobnýma nepříjemnostma, tak si myslím, že přesně tímto je to zaměřeno. Hodně bude přednáška v druhé části se týkat důležitosti a podstaty uzemění se, prožitku rozšířený s tou vědomí a práce se stínem, na co se zaměřuju. Takže pokud budete chtít, moc rád vás uvidím, budu se těšit na osobní setkání a už budem předávat do studia Plzeň, který dneska bude vysílat pravidelně pana VK, takže se určitě máte na co těšit. Poslouchejte dále, mějte se krásně a ze studia Poděbrady se loučí Jaroslav Greenwald. Přeju krásný zbytek večera.